Adam Šrámek je člověk osamělej, je člověk, který vyrůstá na malém městě. Nedokáže řešit své problémy okamžitě. Jo. Jakýkoliv impuls v životě mu vždycky dá někdo jiný. A Adam na to vlastně nestihne nikdy moc úplně reagovat. Za něj to vlastně řeší jeho nejlepší kamarád. Já bych potřeboval pomoc jednou věcí, kdybyste byli tak hodný. Chtěl jsem se zeptat, jestli by si někdo z vás nenašel chvilku a nešel se mnou ven, že bych mu tam dal přes držku. Co říkáte? Je přátelství, který je založený hlavně na tom, že oni dva cítí, že jsou trošku jako jiný než ostatní ty maloměšťáci všichni. A potom do nich zasáhne setkání s Anou. Je to dcera místního prominenta, který je prostě takový polomafián a je to strašně bohatý pán, její tatínek. No a s Adamem a s Markem jsou jako kamarádi a tak to mezi nimi i trochu tak jako jiskří. Si myslím, že ten příběh určitě jako vlastně současný, no. Jakoby ten pocit, který mají podle mě oni z nějaký takový prázdnoty a přesně, že to místo, kde jsou, že nevědí, jestli je správný, nebo oni podle mě určitě vědí, že není správný. A to já mám jako v životě vlastně taky, že fakt taky hledám nějaký jako svoje místo. To mi není 19, mi 25. Si myslím, že to spousta lidí řeší, myslím mladých a třeba nejenom mladých, jako i teď.